Rád bych vás pozval na 8. ročník výstavy vánočních betlémů do Loučky u Jizovic, kde budete mít možnost si prohlédnout více než 100 betlémů různých materiálů, nejen z České republiky, ale i ze zahraničí. Je to Japonsko, Polsko, Slovensko, svatá země. K vidění bude i velký pohyblivý betlém ze Štúdlova. A součástí výstavy je velká výstava nebo ukázka slaměných ozdob od pana Zuzky ze slámy, ze Zlína. Máme 3 druhy punče. Většinou se vybírají všechny možné druhy. Je to rakouský s Jägermeisterem, loučský ze Slihovicí, pak je tady český s rumem, ale pro děti máme připravený dětský punč vánoční, který je obohacený gumovými medvídky. Výstava potrvá od soboty od 9 do 17 hodin a v neděli od 9 do 16 hodin. Asi takový ten zlatý hřeb to ze sobotního dne bude večer cimbálová muzika Cyril, která nám tady přijede zahrát a zaspívat. A vánoční nás tak nějak trošku potěšit a naladit.